Takže ahoj, já jsem Matez a vítám vás u úplně prvního dílu z první série a bude to Minecraft, ale nebude to obyčejná vanila, bude to modpack Take It Mine. Je to na 1.6.4, je tam, jak dole tady vidíte, 109 módů a já myslím, že si můžeme založit svět, protože se bude asi dlouho generovat, tak můžeme jít hned do toho. Tohle mám testovací svět, to nic. Takže začneme hned. Tak, pojmenujeme si to jako IT World. Samozřejmě survival. Bonus čestku. A tak, něco do toho začátku. Bude hodit. A seed nechám úplně náhodný. Tak, a než se nám to vygeneruje, tak bych vám chtěl říct, že tohle jméno není nikdy okopírované. Zjistil jsem, že existují další dva channely s podobným názvem. Jeden je Matez Design a druhý je Matez Hraje a tenhle channel jsem založil a potom až jsem přišel na to, že tyhle dva další existují a už se mi to nechtělo měnit, no. Časem to změním, ale teď jsem na to moc líný. No a už jsme se tady spawnuli a asi jdeme hned hrát. Budeme to nějak zdržovat. A já si ještě zeslabím zvuky. Tohle vypnu. A já si zeslabím zvuky ze hry trošku, protože to řve. Tak, čestka se bude hodit. Tady v tom zimním biomu se mi ale vůbec nelíbí, takže si asi přestěhujeme kousek jinam. Co je tady? Tady nic nenajdeme. Nevadí. Tak. Tady je uhlí. No, ještě bych vám chtěl říct, že první několik videí bude asi předtočených a no, uvidím podle času. Asi bude prvních několik dílů trochu předtočených a budu se snažit to vydávat pravidelně, i kdyby se mělo dít nevím co, tak budu se snažit. Teď mám hodně času, protože ležím doma s nohou. Mám vodu v koleni, takže teď ležím doma. Když mám čas, tak natočím 1-2 videjka. Jak tady celý víc uklízím. Nic víc říkat nebudu. Tak, tady ještě měď. Taky vezmeme. Jak omlouvám se za kvalitu zvuku. Mikrofon už je dost starý a mám v plánu si kupovat další, ale teďka bohužel není kdy, protože pořád jsem doma s nohou a takže prostě není kdy, no. A tohle je co? Slač. Ne. Ne. Se mi motá šiška. Fajn. Čuníka bychom si ale mohli zabít tady. Co ty na to říkáš, no? Ropný. Tak to si asi vyscreenuju. Mluvám se, spadl mi Minecraft, měl jsem tu otevřený ještě internet a další hromadu věcí a... No, měl jsem tu otevřený víc věcí a já mám pouze 2 giga ramky, takže to na to není úplně ideální. Budu si pořizovat další 2. Abych mohl dělat víc věcí najednou, protože ty 2 to už se vážně nedá. No, vanilu asi hrát plánuju na jednom serveru, který jsem si našel, je to takový malý server. Jsou tam fajn lidi, fajn komunita. Občas tam někteří hráči točí na Twitch, streamují. Teď se mi to nějak nepříjemně kouše. Se to generuje. No a někteří hráči tam streamují a no to se potom dozvíte. Tak, mně se tady ten biom vůbec nelíbí. A bydlet tady vážně nechci, protože já ty sněžné biomy vůbec nemám rád. Jinak hraju na normál. A já tam nic nevidím, takže tam radši nejdeme. Nebo piano? Ne,
Hele, tin. Co se bude hodit? Quartz. Certus quartz. Se bude taky hodit. Ne. Ta rámka bude potřeba. No nevadí. A tak. Aha, tady mám uhlí. Fajně, mám uhlí. Já tam vlastně kopal. Zapomínám. Ale tam si mi vážně nechce. Když tak, kdyby něco, tak když bych náhodou řval nebo něco, tak jsem takový strašpitel trochu, já se všeho možného vyleknu vždycky. Takže proto taky často u sebe na singlu hrávám na easy, když to jde. A co většinou si osvětlím celý svět a už celý svět, nejbližší okolí, takový to, kam chodím často. Kdyby náhodou něco, tak to by mohla rodina vyprávět, když jsem tady a oni jsou poblíž. Vždycky leknu. Tak. A já už bych asi mohl přestat těžit a jít hledat místo na dom. Takže už jsem řekl, tady bydlet vážně nechci. To odmítám a tam nejdu. Už. No to už kašlu, to prohlížet tady nebudu dál. Ten se bude hodit až časem, ne hned. Protože mám v plánu dělat sklad jeden přes ME, přes Applied Energy Sticks mod. A druhý sklad ten bude potom na měsíci a to bude sklad z Logistic Pipes. Takže přes trubky a přes Buildcraft, přes ten mod Logistic Pipes, automatický sklad. Tak do toho chodit nebudu, do portálu, Dimensional Doors. Tady se mi to nelíbí. Kdo tam je? Za příšeráky. Dobrý, ty jsou dole, tady nahoře. Aha, tady jsou. A já tam nejdu. Teď se mi to ale dost kouše. Dost nepříjemně kouše. Já to do příště nějak spravím. Kdyby tady ta hora nebyla zasněžená, tak by se to hodilo. Já plánuju, tak se generuju. Já plánuju časem udělat nějakou velkou továrnu. Nějakou úplně automatickou výrobnu různých od lávy až přes olej a přes další věci. No a chci mít co nejvíc věcí automatických, protože já jsem tak trošku línej. Nejenom teda ve hrách, ale i v realitě. A tohle se mi nelíbí. Kam až to vede? Ani nevím, jak dlouho natáčím. Jsem si zapomněl stopnout čas, ale tak už je tak 5 minutek. No, vy to vidíte. Mám takový nepříjemný pocit, že budu muset udělat... Ne, tam nejdu. To je... Jestli to potom nechce skákat nahoru. A vylízat. Tady jsou všude jeskyňky, ale já bych si potřeboval najít nějakou planinu nebo něco. Já nechci tady v tom sněžném biomu chodit. No, tak si zastražte. Dá. Železo nějaký máme, dobrý. Fajn, aspoň něco máme. Já mám takový nepříjemný pocit, že bude muset být střih a... Tak no, že to budu muset asi střihnout. A dojít někam.
Přede mnou si to generuje. Hele, sopka. Tak ta by se potom hodila na bazalt. To si asi... Fajn. Screenu. Se mi líbí vždycky, jak to z toho teče dolů. To jako by teď vybouchla, to vypadá. No. Tak nic, pokračujeme. Může bych si ho tady pár natěžil. Zničím ten dřevěný krumpáč. No a pokud byste chtěli další modpacky, tak když tak napište do komentů. Ať víme, jenom... Teď budu... Pokud byste někdo chtěl Feed the Beast, tak asi to by nebylo hned. Protože budu... Ne dneska, mám v plánu přeinstalovávání systému. Mám 32-bitový operační systém a Feed the Beast potřebuje 64. Mám ho tady položený vedle sebe, ale mám to v plánu až někdy jindy. Možná příští týden. Tak. Já myslím, že už bychom pomalu mohli jít dál. A nejenom proto, že se valí láva. A tohle se mi vůbec nelíbí, že tak jde na mě. Já to chci. No. Dobrý, tak to sem nepůjde. Vypadá dobře, sopka. No. A já jsem si měl najít nějaký přístřešek. Nějaké místo, kde budu bydlet. Protože tady teď nic neseženu. Nebo přístřešek. Někam bych si měl asi zakopat spíš. Tak. Já už nemám ani jídlo. Mně se nechce jít to syrový maso, když můžu přepít tady někde hned. Mám na crafting, mám. To nelíbí. No tak asi před mnou se trošku připravíme na den, aby jsme mohli cestovat dál, anebo to možná střihnu. Ještě něco udělám a potom to střihnem asi a potom se zase ozvu, až to budu mít. Ale to ještě ne. Tak. Jdeme na to. Tak, já vůbec nic nevidím. A vy vidíte určitě ještě míň, než to nic. Tak. Tak. A... Tak. Fajn. Hop. A hop. Takhle. Zatím tady udělám takovou malou budku. Nevím, co bych teď povídal, no. No jinak bych rád věděl, jestli vás takovéhle začátky baví se na to koukat, nebo jestli to mám radši udělat off screenu a potom jenom ukázat, co jsem tady dělal a tak. By bylo možná i lepší pro vás. No, ale to zatím ještě není aktuální. Jinak mám v plánu točit i ne sám jenom, ale
i s kámošema tak různě. Ať tady nejsem pořád jenom sám, samotinký sameček. Tak. Omlouvám se, že ty začátky jsou takový trošku... nejsou úplně ideální, ale... já točím sice už druhý video, jenomže to první to vůbec nemělo kvalitu, bylo to... prostě jsem ho nevydával a... bylo to o ničem. Neříkám, že to teda neříkám, že toto o něčem je teda, ale už je to... snad to bude lepší, no. Tak. Já přemýšlím, s čím bych začal tady na začátku. Já bych si chtěl určitě udělat nějaký získávání surovin. Grindstone budeme potřebovat. Certus Quartz Dust. Tak to, ten máme jeden, takže to zatím nehrozí asi. Když jsme si udělali Grindstone. Jinak tady ten Tekidu jsem hrál dlouho předtím, jenomže potom mi nějak přestal fungovat svět. A já blbec jsem udělal zálohu jenom kdysi dávno. A dalších 30 hodin, který jsem tam nahrál, tak nebyly. To by bylo, i tak by to bylo fajn, funkční ten svět, jenomže potom mi přestal fungovat i ten. A já jsem se toho zombíka rozlekl. A teďka úplně... Jsem se ho hrozně lekl. Já tě radši zastavím. Co s tím nemám rád. Ne. A tohle nemám rád, to dělají. Některé čánky jsou takhle špatný, že někdy prostě tohle dělají. Nevím, čím to je. Některé čánky to prostě dělají. Ten zombík mě tam dost štve. Tak. No. Podívám se na... Já se omlouvám, mně se spustil restart počítače kvůli aktualizaci. Mám tam nastavené automatický restart. A teď se mi to vymstilo, no. To budu muset přenastavit, aby mi tohle nedělalo. No nic. To se budu muset ještě přidělat. No příště už by to mělo být vychytané, že snad všechno. A fajn. Tak tam je ta sopka, my půjdeme tam potom. Fajn. Mně se tam nelíbí tady ten někdo nahoře. No, radši to nebudu riskovat. Tak. Nemám něco na... Jo, na tohle jsem se chtěl podívat. Chtěl se dělá redstone furnace. To jsou 2 zlata v tomhle. Fajn. Že to sklo to by šlo ještě. Tohle by šlo, a redstone ten bych někde nakopal. Pulverizer. To chce 4 zlata, fajn. Tak to nic. Tak ten grindstone je další varianta. Ten grindstone z modu Applied Energistics, tak. Já si udělám základní takové věci. Se hodí prostě pro přežití. Hlavně zvlášť u mě. Co se všeho bojí. Cokoliv tam je, tak já se začnu ohánět mečem. Když ho mám. A nebo teda potom časem, když už jsem na tom líp, tak
mechanickou rukou z Power Switch. Jo, kdybyste se ptali, co je tady to za křížek, tak to je... To jsem si teď před chvílí zapl F7. Nevím z jakého je to módu, ale tu torčku tam nechávat nemusím. Já jsem zvyklý všechno osvětlovat. A v tom dole jsem je taky nechávat nemusel. No to už je jedno teď. Tak, sekírku. A lopatu. Fajn. Máme takový ten základ. Si řadíme airkem. Tak, tak. Co budu teď dělat? Nahoru se dívat nebudu, tady to se mi nelíbí. Takže tady pravděpodobně nevím, někde. Tu F7 asi vypnu. F7. Kaž, ty si. To už se rozednívá. Ale jo, fakt. To už se rozednívá. Oh. Kamaráde. Se mi to nelíbíš? Se vždycky leknu všech. Ne. Pojď. Pojď. Jo. Fajn. A jdeme ven. Už se to nelíbí. Pokračujeme v cestě. Tak. No, kam bych tak šel? Pokračujeme pořád tímhle směrem. Jednou to přece skončit musí. I když se mi už taky stalo, že prostě že to byl uzavřený sněžný ostrov, ve kterého nebylo úniku. A i když jsem sedl do loďky a jel jsem, myslím, hodinu a půl, tak jsem fakt nic nenašel. A potom, když jsem to zkoušel ještě na kreativu, jestli vážně tam nic není, tak to jsem taky nic nenašel. A ten svět, nevím, co s ním bylo, nevím, co to bylo. Jestli nějaká chyba nebo něco. Netuším. Tak, já se tady teď pokouším získat ten clay, který bude potřeba na tu redstone furnace. Potom časem jsme do mal expansion. Tak. Hop. Tak. To sem. Hop. Tyhle zvuky mě opravdu štvou. Ty zvuky z Minecraftu. A myslím, že budu do let's playu vypínat. To normálně. To zeslabím aspoň. Jo. Tak. Stačí. Vy jste zase neřekli, že to úplně... Když bych mohl... To vypnu úplně. Proč to kopu?
Vysvětlí mi někdo, proč to kopu, když mám lopatu? Jsem opravdu neskutečný. Nevím. Tak, kopeme klej. On se bude hodit na víc věcí. Já jsem začal taky hodně v tom minulém světě s barvičkama. Klej jsem získával přes sludge boiler a měl jsem až 60 000 a najednou jsem ho měl jenom 30 000 a všechny jsem přepálil a nezbyl mi ani jeden. Ten vypálený. Takže já jsem začal s barvičkama hodně. Krávy se budou hodit na kůži. Další určitě ještě najde. Fajn. Ne. Neutíkej. Ne. Dobrý. Tak. Fajn. Ještě něco jsem chtěl říct k tomu? No, už asi ne. Ne. Ps. Nevadí. Tak jdeme. A začíná mi takový špatný pocit z toho. Jsme ještě tam. Ale to zase šipnu trošku. Karáva. Fajn. Já to asi... jsem tady měl... nevím, kolika nahráme, protože jsou to 2 kusy. Budu muset potom... už tak to opravím. Měli budou mývat asi tak kolem 35 maximálně minut. A... kaš... ne. Fajn. Ta zátoka je sice pěkná. Klidně bych v ní bydlel. No, ale... kdyby nebyl hned vedle ten sněžný biom. Ten já úplně nesnáším, mně se to prostě ani nelíbí a... myslím si, že takových lidí je víc. No. Tak, já to teď asi střihnu a... ozvu se, půjdu pořád tímhle směrem a ozvu se, až najdu nějakou... normální planinu nebo cokoliv jiného. Směrem to je, tam. No, tak jsem sem doplaval. Bylo to kousek celkem. Trvalo mi to asi 5 minut. Pak celkem kousek. Jsem mohl možná nechat. Jo. Já jsem zapomněl, že tady je dekapitator na sekérku. Já jsem používal dřív na všechno tu mechanickou ruku z Power Switch. A tak jsem musel, na to nefunguje. A na to... ten dekapitator úplně ignoruje. Takže jsem začal kopat, že to... tak. No, proč to kopu vlastně? Vím, že někteří let's playeři, na který koukám, tak někteří měli velký problém sehnat tyhle stromy. Takže když je tu mám po ruce, tak proč je nevzít hned? Tak. Jo, a teďka jsem si tak vzpomněl, byste si ptali, proč nemám skin, tak já si ho ani dělat neplánuju. Já mám koupený, mám originál, ale neplánuju si ho nějak dělat. Dal jsem si na Steva a mně to stačí takhle. To nemám zapotřebí nějak. Takže nechám si to takhle.
prozatím. Prozatím si to nechám tak, možná to tak zůstane navždy, já nevím. No, uvidíme. Uvidíme. A já to nemůžu vzít? Proč? Aha. Úplný inventář. Ten by se mi ale zrovna líbil, tady to. Fajn. Nerad věci vyhazuju, tak to předěláme. Tak. Máme to vyřešené. A jdeme. Pokračujeme. Tady za chviličku už se asi ubytuju a... teď se mi to nějak namotalo. Tady za chvilku se někde asi zabydlím a... no, ubytuju. Někdy se tady za chvilku zabít... Tak mám asi jasno. Tak, když tak mi řekněte, jestli by se vám to líbilo, bydlet tady, takhle. Tady bych když tak udělal do těch skal takový domečky, když tak by to bylo vystouplý a tady je různě tak mosty. Já si myslím, že by to bylo zajímavý. Ups. By bylo určitě zajímavý. Tak, no a tady bych si asi někde zabydlel a těžím tenhle strom. Myslím, tenhle ještě aspoň. Tak. Tady bych si někde teda zabydlel. To je z Galacticraftu a ten už mám, dobré. Jenom kvůli místu. Protože měď to není nějak vzácná ruda, to už bych tady po případě nechal. A ona už je zase noc. A to se mi nelíbí, už se mi spavnou příšerky i tady. Kousek ode mě. Fajn. Dobře, takže já to tady ukončím a uvidíme se u dalšího dílu, ve kterém budeme pravděpodobně stavět nějaký dům nebo nějakou chýši nebo nějaké obydlí a už bych asi off-screenu něco natěžím. Ještě a už bych začal trošku, protože těžení je nezáživný, takový jako nudný. Mě samotného to taky nikdy nebaví sledovat. Vždycky to video vypnu, takže tak natěžím to v off-screenu a potom vám to když tak ukážu, co jsem sehnal. Já si budu schovat někam dolů. Potom když tak ukážu, co jsem sehnal a začal bych už nějak s tím modem Applied Energy Sticks kvůli Grindstoneu na získávání surovin, který vlastně to zdvojnásobuje, ale to si vysvětlíme až v dalším díle. Možná bych už začal s modem Thermal Expansion. Takže já se s vámi loučím a čau.